start the party with a bang. Zdravíčko, dobří lidé. Rychle než uteče ta holka, ono to začne řvát. A kde to vůbec teď jsme, jo? Teď jsme furt v těch dolech, ne, teď jsme vlastně Shipyard, Port Turnham, je to tam napsaný takhle, já nevím ani. Tak a teď vlastně se vracíme, protože se nám otevřela nová cesta. A ta se nachází, myslím, že přímo tudy, kudy jdu. Jo, teď už tam nejsou duše, takže vy, počkej, vy jste tu neměli být, pánové. Tady máte každý raketu, ať neřeknete, že jsem vám nic nedal. Co to je? Jo, aha, tady, to je poslední cesta. Jo, tam půjdeme až naposled. Počkej, proč je vás tu tolik, sakra? Vás je tu strašně jak máku. Já nebudu ani zaměřovat, ono je to lepší. Se vždycky trefím jinam, když zaměřuju. No a teď si užijem zase výbušných věcí, že jo. Tyve, proč to střílí furt do toho jednoho? Já tomu prostě neporozumíte, jo. Nezaměří to na nikoho jinýho, ale furt na toho jednoho, že jo. Vymři. O, to bylo takový... No. Get over here. Vymři. Kopnu sama, no tak na tohohle zrovna nemusel, že jo, ale... Proč se tu respawnujou? Proč se tu respawnujete, pánové? Kdo to dovolil, tohle? Ano, jo. Vše tohohle a... Co pa nás tu čeká? Tak já tu mám zase ta citlivost myši. Ho, tady jen tak prostě leží secret... Aha! Tak už vím, proč tu byl. Víte co, kašlu na vás, jenom takhle... No dobře, co se to stalo? Vymřete, vymři. Tak. To stačí, to mi bohatě stačí ke štěstí tohle. Extra 14. Někdy bych asi měl udělat nějaký... Jak se z něj kouří neseš? Frajer. Někdy bych měl udělat nějaký speciální part, asi na konci, a prohlídnem si všechny ty extra, co jsme sebrali. Hlavně na to nesmím zapomenout. A kudy má teď? Kudy má teď? Počkej, tamhle tudy jsme přišli. Takže tady? Počkej, tak proč jsme tady dělali tu bitku úplnou? O, tak tamhle je zlobr, A naštěstí tu sám není. Já jsem to zakřik, no, sorry. A furt střílí prostě po tom, po kom nechce, aby střílel. Ne. Kopni ho do něj a střílej do něj. Ne, on bude prostě furt střílet za sebe, jo, to nemá cenu tohle. Furt bude střílet do těch, do kterých nemá. Ty se tu budou furt respawnovat, že jo, a já budu furt umírat. A zase začali střílet za sebe teď. To je divný, on nestřílí za sebe teď, eš. Co mi přišlo teda teď nějaký uhozený. A zase ho kopnul někam úplně jinám. Vymři, zlobře. Takový Zdeněk srstka trošku větší. Zdenku, ty máš stisk. Ne, já ho chci kopnout teď. No, to je dobrý. Jo, konečně konec, dobrý. Jo, dobře já. Tak, ještě ty. Snad je to všechno. Tvoje, kde jsi tu zase vzal tenhle ten troubelín? S Pepou na grill. No, nebo tak. Tak, doplníme životy, jak jinak. Omnom. Tak, převtělíme se za sama, to jsem zvědavý zase. Kam nás to zavede se samem. Nahoru, do jeřábu, jo?
samé, ty umíš řídit jeřáb, ty... Je něco, co jsi mi neřekl? Býval jsi jako jeřábník, nebo co? Huh. Ten jede chlapec. Ten by se nestratil na olympiádě. Tak, co teď? Počkej. Aha, mesuj, aha. Jasný, uděláme si most. Už to vidím. A neviděli jsme, co se stalo se samém. A jo, už to vidíme. Už se chtěl začít vysírat, no, že je v pohodě. Málem byl, no. Tak, přes nově otevřený most, přes minulost a... Jo, no, to prostě si tady nemohl proříznout cestu tím plotem z druhé strany. No, to jsme prostě museli jít tudy. Teď nás asi čekají výbušný, že jo? To se těším. Schválně, co nás čeká ty za povedené dobrodružství. Ty ve, kam to levituješ? No, jo. Na to zapomeň, kámo. Ten je můj. To je můj miláček, s ním si nikdo začínat nebude. Ty ve, to nemá cenu. Má si tu strašně moc. Počkej, ty... Ne, na tebe chci zase brokovnici. Ho, jak si ho pondávám ve vzduchu, ne? Tyhle, teď hlavně tu nesmí být ty výbušní. Ne, rychle, toho výbušného, střílej na toho výbušného prase! Tyhle, proč střílíš furt na toho jednoho? Jsi mentál normální. Střílíš furt na toho jednoho, prostě. Já tu dělám tuhle tu celou cestu. Víte co, já na vás kašlu, tu máte. Tady každému dám brokovnici pěkně. Brokovnicí do čela, ať se vám nestýská. No. Jak se vám to líbí? Není to pěkný pohled, co? Pojď do mě pojď. Tak, ještě si tu doplním. Ty svoje plky si nech a plky a... No a poslední aréna. Ale to mě jako štve ten herní mechanismus, jakože furt střílí po jednom, jo, dokud ho se nesnaží asi úplně zabít a pak až začne střílet po někom jiným. To mě jako trošku štve, no. Kolik máme? A jo, snad ještě jednu arénu zvládnem. A když začnu zaměřovat kontrolem, tak potom jenom lehce hejbnu myší a už je zase na někom jiným. Čkej. To mi pomohlo, no. Urvu ti kebulu i s vlasama, i s brejlema teda. Bych nejradši toho sama ovládal. Toho sama bych nejradši ovládal, když má tu duši v sobě. Abych věděl, kam jít, jo, a věděl bych, jak utíkat před těma. A jo, teď tohodle toho pána. Ale já na něj neskočím teď ze země, já musím nějak. No, já musím se na něj nějak dostat jinak. Toho nedám takhle ze země, to musím na něj nějak vyzrát. Na pána, uličníka. Jo, aha, tady je tohle. Ne. No, to bylo nešikovný. Jo, počkej, já teď na to můžu skočit. Dobrý. A je vybouchnu, no. Takže zase celý znovu. No, jsem prostě teď úplně šťastný, že jo, to vás prostě naplní úplně optimismem. Fakt, to je jako v Crashi Bandicootovi. Nebo já říkám jenom v Crashi Bandicootovi, v jakýkoliv plošinovce je to takhle. Jakmile vás zabijou, prostě od posledního checkpointu a máte smůlu. A všechny pobijte znova, že jo a... Tamhle toho si zpomalím, aby... Hele, třeba mu dynamit bouchne v ruce. Jo, dobře. Fakt mu bouchnu v ruce, to jsem nečekal.
To, dámy a pánové, to jsem opravdu nečekal teda. Opravdu jako Karel Gott jsem to nečekal. Oh, ne. Budeme tak zlý, on si mě ještě ani nevšimnul, to je výhoda. Oh, ne. Sami takový nenápadnej a najednou vám skočí za krk. Počkej. Já už myslel, že něco dělá. Ani nevíš, co se děje, že jo, a najednou vás řídí. Jasný. Jíha. Tak, všechny tu vybiju, to víš, že jo. Někde si tu musím ale otevřít, asi tohle to asi vyhodím do vzduchu, co? Boom. Haha, ne asi. A rovnou umřel. Double win normálně. To se mi líbí tohleto. Kde jsem? Jo, už jde. Parchant malej. Takže teď kudy? Jo, to jsem si udělal díru jenom, abych mohl projít s Ashem a... Ne, uzavřená arena, ty nemám rád, ne. Ne, sakra. Proč tenhle ten dělňa skočil dolů? Aha, já to nemůžu, no, dobrý, já jsem už chtěl udělat Evil Ashe a nemůžu, ne? Takže, počkej, tak tam počkej. Boom, vymři, já si dám aspoň motorovku. Tyve, teď to bude masakr docela, teď jsme tu v uzavřeným prostoru a oni na mě furt nalejzaj. Tak počkej, už můžu Evil Ashe, takže proč ho nevyužít, že jo? Vymři. Hlavně tyhle ty chlapáky s těma hasákama, ty mě štvou jako docela v pestovně. Vidíte, furt střílí po jednom. Furt prostě jenom po jednom. Všem tu nadělím rakety. Jsem do něj střílil raketu, on umřel prostě instantně. Instantní kill, instantní polévka, kam teď jdu? Už se blížíme 15 minutám, nerad bych to přetáhl. Doufám, že cesta zpátky bude v pohodě. Teď už jenom najít tu duši, sežeru tvou duši. Ale je to pěkný tady. Zase mi to připomíná Half-Life 2 strašně. Taky proč se mi udělala kamera takhle teď? Let's see which one of us can swallow. Co se mi nelíbí. You go first. Tak, collect spirit. Už jich máme plno, jak Pokémonů. Hele, tamhle je secret. Zkusím ho vzít. Ale ne. Počkej, co? Co to? Ash, big man stomping. Počkat. Aha, jo, takhle. Teď má snajperský úkol. Úkol pro snajpera tohle, jo. Tak už se z toho hlavně dostaň, jo. Prosím tě, já tu nemám čas, jako. Teď tam budou prostě chodit třeba tři zároveň, jo. Počkej, co ty děláš, srabe. Počkej. No dobrý. To je dobrý. Já si radši vemu tuhle harpunu, abych mohl tu smrtku rychle zabít. Rychle. Ale jo, zatím to jde, dokud tam jich nebude prostě 8 na jednou, tak... Ne, teď harpunu, teď! Ne. Tak, rychle střílej po tlustěchovi. To už dělá ta smrtka. A nebo je to takhle skript, že ji nemůžu zabít? Já nevím. Buď smrtka nebo mozkomor, vyberte si, ono to vypadá stejně. Ne. Ne, rychle. Tak teď to bylo ale těsný. Příště už nedám. Jo, dobrý, oni pustili ho. No jo, tak já si musím sebrat tady duše, nespěchej na mě, ty blázne malej. A co je tady tím, jo, to... Tak. Vemu si harpunu, doufám, že tu nebudou tlustější. Dobrý, je tu tenhle. Ten je v pohodě, to je kámoš. Vymři. A teď...
si dáme deli. Aha, teď už tu zase vyskočí tyhle ty dílňasové. Ne, pojď sem pěkně, nebudeš útočit na mýho kamaráda z duší. No, no. Tak. Přesně, je po tobě. Stringo, ani jsem ho nenechal domluvit a je to. On mluví nějaký zaklínadla, který vůbec k ničemu nejsou. A já už nechci procházet tím trávicím systémem a říkním otvorem na konci, to ne. A musíme, no. Takže tady končím pár, doufám, že se vám líbilo, pokud ano, lajky, odběry, komenty, no a v příštích partech se uslyšíme. Možná i uvidíme. Čus. Oh, I'd like to thank my fans for their undying support. That actually is pretty funny.